poslední, to je tak trochu oříšek. Ty víte ho zmrda? Ježíš, teď dostal na bejtě, no. Už tady někde kámoše? Jak si myslel, že půjdu zleva? Jej. Ten je v minulém vipu, ale zůstal. Je to rychle levo, ale to nevadí. Panti. Tak oženej, dva hráči. Krávo, tak ten mi dal. Teďka si říká, what the fuck, co to stalo, vole. Do píče. Teďka už můžu úplně v klidu umřít, vole. Teďka už je mi to všechno jedno, vole. Baby. Tak to stálo za to. Tohle stálo hodně za to, vole. Two kills. To byl náročný.
Namesovali. Sí. Třetí do poroty. To je možný, tohle jste ty krávo, co to je do prdele, vole. Ještě teďka říká, what the fuck, what's going on, tady here. To bylo moc náročné. Budu s tím hrát, nebudu s tím hrát. Vrátí. Ty vole. Ty vole, tohle nerozdejchám. Ty kokot. Já už jsem dneska na dnešek mám vybrat.